Takže čau lidi, jste u 11. dílu z Fidget and Fidget a my tu máme popršála ze serveru 3.cz obliká nám to celé hře tak, no je tam tak. My jsme ovšem vyhráli, jako proč ne? No, to mám skvělé zprávě na spíčníku, tak to dobré. Jsme zatočili, to je lepší. Třeba tady je hezký. Matonka, 30. To bychom nedali lidi. Někoho vyhlásíme, já nevím. Je tam třeba 300, ne, 550. To je 5000 zase. Tak mám své, třeba tady Clash of... Tak ty nedáme zřejmě, jestli to dívám. Tak zkusíme někoho jiného. Fakt posledních. A se tu podívám, co tu máme. Třeba tady jsou vyčlení, tak to zkusíme, kde nám stávají, to je nějaká dvoustovka, ano, přesně tak. Když naším nějaká dvoustovka, fakt nemám rád. Mají 8%, nemám 6, ale... No tak já na to teď kalím. Bob 3000, 300, myslím, že to bylo, to je, to neřešíme, a dnes to nějakou slovu spodu. Třeba tohle. No třeba. A mám tu, jo, Tomas Gastiš je ze serveru 3.cz. Čímčíte server 3. A myslím, že si ten celý lopič. Už teda moc nedáváme, a jako dáváme celkem dobře. No tak, si tady někoho koukneme, třeba to je 37, spokojent. Ne, nic, tady jak nic, ale tak já přehledám. Rukavky, tohle, 8 minut. Já se kdo natáčí, tak no, na 2 minuty. Tady je server 3, jde až Praxin, to je v těch kupečních navěrky. A co tu máme? Tu dost nových členů, si myslím. Tak jen skakání bude poprvé. Otočím se, tak to nemusím, ale tohle už můžu dát. Ty vole, už po druhé, že se na tom to velmi slabý, ale nevím, že tady si řešit. Ale co už nebudu, když jsem se tak pracoval, že jo. Už je to 18. Ten dobrý level. Takovou skutku, na 3 minutky, to je dobrý. A jako jsme dáme, tady je 5. To je server 5, je naše legenda, 21. To je dobrý, to look, je velmi slabý. A se tady podívám, to je intelligence, to je úplně hobby, fakt nic. A vidíš, co nám chodí. Intelligence, to je nevím, z toho by se hodil, a z Davidu bych to ani nebral. Já se tak hodil. To se mě nebrá. To je dobrý, ještě experimentu nedáš. To prodám. Ten... A tady je Kings of Drums. Jdeme 3 minuty, 40. Někoho útočíme. Jsme koupili. To je nějak málo, to je lepší, si myslím. Máme ten nový člena ženat. A to už je vlastně tak, koštěný vláčník. Nedal jsem ho. Ten je, jak se tak dívat, těžší, hodně těžký. Smrtku jsme konečně dali. Jsme taky dali. Máme 1000, se tak bolí. Jsem takový paliva. Takhle 3000 dokonce. Máme z takovou za chvíli level up. Tady je 17, kde náš hodin 1. A včera jsem vypadl tady ten krásný epic. Vlastně 100%, ale já jsem to natočila, jak si jsem na to zapomněl. Toho už tak nedáváme, jak tady toho. Tak to nebylo z prvního, myslím. Z druhé pak už nic. To nevadí. Koukáme hezky, ještě vylepšíme, já jsem se nepodíval, kurňa, já jsem debil. To pytle.
chcete něco lepší, tak se to pokadím. Vztaky. Se nepokadím. Tak. Výdrž, štěstí, obratnost. Mám štěstí, že to nic není. Někdo se otočíme. Šílenec, 123. To jsme měli dát. A nedal jsme ho, nevadí. Tak si to dám nějakou venku. Teda zpětku. Já si dám třeba toto. To je svět 18, kde je Killer TV. Jako upíř, vampíř, myslím, že je slabicech, ano. Ty slavili tíža. Podívám se, kam šel. Je tíža. Tíža, špala se. Se vykopneme, bála se. Já tam zůstanu, že už. Alfredo. No, prohraný. No, tak prohraný, no. Tak, 920. Tak my se tady pěkná hlídka, podívám se do hranky. Zbroj jedné, pardon. To bylo očky, to bylo 36, 54. To si koupím, taková krásná hlídka. Co musím nechat jít. Je to výdrž. Mám hodně života, mám 1000. Dobrý. Taky koupím. Aha, to je jedno. Co mi elixír. No to je svět 3D. A s kachovičkou. Co je tady koukneme? Nebo nějaký epic. To krásná hůlka. Jsme našli 31 hůlku. My jsme měli. Tu někdo. Na 3 minutky, já si dám tohle. 3 minutky a my si to natáčíme, protože 7 minut. Tak si tady mrkneme. Prodám třeba toto. A to můžu. A to koupím. Hodím to na sebe. Já hodím. Zkusím si někoho porazit. Rence. Že to je X patrika, X nebo to. X patriky. Jsme ho celkem s přehledem a hodně s přehledem. Tak se přidáme 5 minut a podívejme se a tady se máme tady mám 40 vteřin spodu. No to je přišla 2 hráčka, čarný nový člen nedostavil. Dobrý, jsem se trošku nedoplně, už jsem si Schwarzenberg. Tak jsem určitě porazila, levou zadní si myslím. Nebýt podzemí, ale určitě jsme dali, a i to jsme podzemí, myslím si, že jsme dali. A už může jít na podzemí, finančně pár tisíc. Jsme se 20 hlasů, nic, nízká dokola, to je lepší. To je 7 hráčů, tak se nepodívám, třeba to je slabý. To ještě 61, tož jako... To je nenormální. Fakt, asi takhle potom mám hůbka. Asi takhle to nebyl epic. Co to mě nebývá, jsem debil. Vždycky prokliknu, ani se nevidím, co tam bylo, jsem debil. To už nekoupím zřejmě. Krásný. Zkusím to zbraň, to je zřejmě slabší. Stojí, tak to můžu prodat. To měl. Dám si to na sebe. Vidím se, co to ještě dá, ne? No, to není nic. Já mám všechno. Si to pak taky třeba můžu koupit. Chci to nějak seklo. Seklo jsem to. Seklo, ano, seklo jsem to. Seklo. Seklo se mi to lidi. A už mi to nejde dál. My se k tomu natáčím, až natáčíme 9 minut. Já už to asi dneska ukončím, tak...